Já jsem Ruša a já vás vítám u nového videa. Ještě než video začne, tak bych chtěl říct, že se nechá inspirovat od Monose. Jeho kanál máte v popisku videa, ale k tomuto videu jsem přidal hodně věcí, co Monos ve svém videu neřekl. Teď už si užijte video. Karims dostal vakban. Je to vůbec možné? V tomto videu vám řeknu dva případy. V prvním případu si popovídáme o tom, že Karims dostal vak neprávem, ale naopak v druhém příkladu si popovídáme, proč by ho mohl dostat právem. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Karims z jednoho nejlepšího evropského týmu na světě Fnatic dostal vakban. Zní to nereálně, že? Karims je jeden z nejlepších hráčů už celé roky. Udržuje se v to 20 nejlepších hráčů a nemyslím si, že by za to riskoval vakban. A výsměch od lidí. Nejspíše dostal vak za to, že používal anti-cheat, který je spojený s e-sportálem. Je to něco jako ve stylu Faceit anti-cheat, takže hrál něco jako Faceit. Ale Karims není jediný, kdo za to dostal vakban. Už více hráčů si stěžovalo na Redditu, že za ten anti-cheat dostali vakban. Samozřejmě hned na to e-sportál vyjádřil na Redditu a tím taky informovali Valve a momentálně se řeší tenhle velký problém. Karims právě v tu dobu hrál na e-sportálu, takže je velká pravděpodobnost, že dostal vak, když se toho Valve všimli. Ale co když to bylo trochu jinak? Samozřejmě, může cheatovat. Je v týmu, kde je Flasha, neboli přezdívaný senior vak. A ten už má hodně kauz o tom, jestli cheatuje za sebou. Ale co když v tom je něco víc? Co když mají tito dva hráči tohle společné? Co když tihle dva hráči cheatují už celé roky a nikdo na to ještě pořádně nepřišel? Ano, i tohle může být pravda. Ale zase na druhou stranu opravdu by si toho nikdo nevšiml? Kdyby cheatovali už celé roky na takhle velkých turnajích, kde je anti-cheat tak propracovaný. A víceméně se tam nedá nic prostě propracovat, tak aby tam zapojili různé flashky, většina z toho je to zašifrované. Jako možná ano, možná v roce 2013 až 2014 by tohle bylo možné, ale podle mě v dnešní době už ne. Podle mě v dnešní době už je málo kdo by se přesto dokázal dostat vy. Myslíte si, že Karims cheatoval sám nebo s Flashou, nebo si myslíte, že to je chyba? Určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, co to myslíte. Za mě je to spíš ta první možnost. Podle mě je to chyba, ale nezahazuji takovou druhou možnost, kterou jsem zjistil, že tak může být. Může to být, že to strašně dobře skrývali a nikdo si toho nevšiml. Nikdo si nevšiml, že tam propašovali přes různé složky cheaty a spolu cheatovali a dávali si různé info a díky tomu vyhráli například Katovice 2013 a další velké turnaje. No, to už je jenom spekulativní téma. Budu moc rád, když mi to dáte dolů vědět do komentářů. A u dalšího videa, zatím čau.